Čau, já jsem Erika, teď tě naučím switch hugger. Na switch hugger potřebuješ tyhle dva triky. Switch flip a switch frontside pop. Na switch hugger si dáš nohy přední jak na switch flip, zadní jak na switch frontside. Jde o to, aby zmáčkl zpátky a přední nohu zvytáhl akorát na switch flip s tím rozdílem, že to budeš tahat víc jak kdyby do strany, nebudeš to tahat až úplně naproti. A zadní nohu dáš tu rotaci jako na switch frontside. To uděláš ten pohyb. Prostě asi takhle. No, pak už jenom dopadáš to, vydej si nohy na desku a pak to normálně odjíš.